To bylo kecu, že teta netancuje. Zahrají Saša. A už rozjíždí Mordopecký se šťastným Járou. Byla dneska se Super Mariem. A Erik se mě chtěl na něco zeptat. To si řekneme, my dva. A čas. Dobře. A že to neuhádnu. Ne jo, pak se to neuhád. A to je můj kamarád zvaný Manky. Monky. A musím uznat, že hrozně vypadá líp jako pice. Teda pak, když jsem to přiložil správně. O jo. Hejbá se to, hejbá u starýho mlejna. Jo? A pardon. No jo, to je samá otočka. To by se teď náhodou nezamotala hlava. Z Mária. Děvčata se nám kejlají, jak záleží v pendlovkách. No, proto. Vážně mi to neřekneš? Jo, Mária už vyvolává. Jo, jeden Mario, co to jste to udělá? Jo, jo. A to, že netancuje. Tak jako dobrý teď, jako jo, teď jako dobrý, jo. Jsem zvědavý, co na to řekne Toník. No nic. Nebudeme mu to říkat. Budem držet bobříka. Mlčení. Jo, mlčení, tak to jo.